Jako myslíte si, že je tohle normální? Asi jo. Na horách je možný všechno. Já jsem teďkon vyhodil syna na sjezdovce, na Telnici, na Tůstín. Já prostě nemůžu pochopit, jak někdo tam může si odpočinout. A jako, aby to byla nějaká zábava. Tam je úplně totálně narváno, auta nemůžou vidět kopec. Takže tam totální zmatek, stojí tam policajti, jsou tam totální fronty. Na skipas, do půjčovny, všude. Takže teď jsem se zdejchnul na 2 hodiny a uděláme si takový krásný výlet. Tak teď to bylo vofous, málem mi radlicí sebral kameru. Nějaký sypač to byl asi nebo co, tak já jsem projížděl, kameru jsem měl samozřejmě někde 500 metrů od sebe, takže jsem rychle couval, než pojede sypač a sejme jí, protože on by samozřejmě on by jí asi neviděl, že jo, to je jasný. No. Tady už je, myslím, sněhu dost. Jo, dobrý. Takhle kousíček od silnice se dá zapadnout, takže teď se zkouším vykopat. Dopředu, dozadu a během několika minut jsem byl venku. Ale jo, nakonec jsem si to docela užil. Když člověk venku, jak je to dobrý. Normálně chvíli už jsem měl obavy, že budu muset volat někoho, kdo by mě vytáhl, anebo že hodím někomu lano, někomu, kdo jede kolem. To bylo trapný teda, ale jako. Já jsem se chtěl vytáhnout sám, vyhrabal jsem se, zadechal jsem se, ale jako dal jsem to, no. Teď se jdeme podívat k nějakému starému baráku, opuštěnému, tamhle jede nějaký auto.
koukám, že je to tady zamčený, takže my se asi do blíž nedostaneme.